Ahoj, ahoj, je tu zase Domča, dneska sám. Dneska budeme natáčet single player Minecraft. Dneska vás spíš provedu mým Minecraftem, co jsem si vybudoval za těch pár měsíců, možná let, co na tom takhle pracuju. No to je z vejšky. Začneme mou villou, která je docela, dá se říct, nová. Najdu. Kde pak si... Já tamhle. Je to teda kreativ, aby se vám to řekl hned. Takže takhle mám vilu. Tady takhle vás jen provedu. Mám enchant. Tady mám takový lesík. Se podíváme. Jedno. Teď vám ukážu můj nový shop, co jsem si udělal. On je úplně nový teda, dělal jsem ho před pár dněma. Takhle mám a takhle to vevnitř, tady se různě kupujou, mám různý to, tak, různý věci. Tak, a aby jsem vám jenom to tady neukazoval, tak tady ukážu vám takovou pás. Budeme na to potřeba podloží, ne, to mám jenom, aby jsem udělal to. Budeme potřebovat dveře. Takovýhle. A našlapnou desku. To je všechno. Takhle dneska uděláme teda to podloží, ne z podloží, ale diamantů a z těch. Nebo ne, uděláme to z podloží, jak to máme souměrný. Takhle. Abyste mě někdy poznali, jak vypadám a tak někdy na nějakém videu vám když tak ukážu, jak vypadám. Ještě raz. Takhle to uděláme. Takže uděláme takhle po třech. Vyplníme to. Okolo toho dáme dveře. Je to vlastně taková past na blbečky. Mám blbě. Takže abych vám to ukázal, jak to funguje. Máme blbě. Jsme teda takhle ne. To je na šikmo. Takhle. Předtím jsem to dělala špatně.
Takhle. Počkat, děláme se. Tak a teď, když se podíváte, tak kdyby to bylo teda vlastně survival, tak nemůžeme se prostě dostat ven, protože kamkoliv šlápneme, tak tam to nejde. Ještě bychom mohli teda, takhle to vypadá, dáme tam třeba diamant. Jdeme. Takhle. Dobře. Ho tam hodíme a teď si ho někdo vezme a řekne si, já mám diamant. Cože? Takže tady to je z Pasti na blbečky první díl a za pár dní už bude zase druhý díl. Takže čau a uvidíme se příště.